V mládí jsem se učil hasičem, jezdit s ceskou, jezdit s kropičem, hasit ohně byl můj ideál. A teď všichni s kapelou hec! Jezdit s Tatrou, jezdit s žebříkem, na červenou, jezdit se smíchem, toho bych se nikdy nenadal. Pět let jsem se učil hasičem, jezdit s ňuknou, chodit s dýchačem, hasit domy byl můj ideál. Nosit helmu, tahat hadice, házet tuny, sazí na plíce, zkrátka umět šlápnout na pedál. Že do módy přijde prevence, starý hasič půjde do penze, toho bych se nikdy nenadal. Pušící záblesk světel, prudce svítících nebezpečí, číhá opodál. Náhle zazněl výbuch ulicí, nářek lidí, dítě plačící, vzpomene si, kdo tam tenkrát stál. Zbohem stará kecko, byl jsi naše všecko. Když jsi s námi k ohňům jezdil, lesy hasíval. Na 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 Thank you.
Požární zbrojnice obrostlá rybízem a já vám zaspívám hned první sloku. Jak pak, že to bylo tenkrát s tím striptýzem v kostelní řečici koncem roku. Zdejší sbor hasičů pořádal oslavy, konkrétně výroční členskou schůzi. A Franta Pazourek ten si vzal do hlavy na schůzi, že nesmí mlčet hůzy. Ráda, jen cikačky u cikačky, ráda, zaplejte do helmy. Ráda, jen cikačky u cikačky, ráda, užijete velmi, jaké pěkné nožky, pohořelé do hošky. Promyslel Pazourek to ve vší tajnosti, zajistil exportní kulturní vložku a s tím svým nápadem šel až do krajnosti, přemluvil k striptýzu dojičku Božku. Božena nebyla u žádná mladice, asi tak tři čtvrtě metráku neto. Pódium ozdobí stoučený hadice, Božka se zavlní, no a bude to. Tráda, jen cikačky u cikačky, tráda, zaplaťte do helmy. Tráda, jen cikačky u cikačky, tráda, užijete velmi, jaké pěkné nožky, pohořelé do hošky. Onoho večera nálada slavnostní, požární zbrojnici vřeto jak v půle. U vchodu prosy chrpatrula mravnostní, pokoj všem hasičům dobré vůle. Zakrátko skončili úvodní projevy, zraky se upnuli na praktikábl. Ve světle majáčku Božka se objeví, harmonikář Pepíček do kláves hrábl. Tráda, jen cikačky u cikačky, tráda, zapleťte do helmy. Tráda, jen cikačky u cikačky, tráda, užijete velmi, jaké pěkné nožky, pohořelé do hošky. Přesuňme se nyní na jednu samotu, asi 5 kiláků směrem na západ. V komíně bylo tam už málo šamotu, když děda za to byt dostal nápad. Jiskérka k jiskérce a už to plápolá, hospodář nakopnul mopeda z kopce. Tady se pomoci málo kdo dovolá, rychle pro hasiče z blízké obce. Tráda, jen cikačky u cikačky, tráda, zaplaťte do helmy. Tráda, jen cikačky u cikačky, tráda, užijete velmi, jaké pěkné nožky, pohořelé do hošky. Chtěl křičet o pomoc, že hoří stodola, když smožen po jízdě dovnitř se belhal. V tu chvíli Božka se předvedla od stola, chlapík se vytřeštil, hlas mu selhal. V tu chvíli zapomněl na zhoubné plameny, pohledem zkracoval k pódiu metry. Božčiny oblasti tam mezi rameny, ty měly světové parametry. Tráda, jen cikačky u cikačky, tráda, zaplaťte do helmy. Tráda, jen cikačky u cikačky, tráda, užijete velmi, jaké pěkné nožky, pohořelé do hošky. Tím pádem nedošlo k včasnému zásahu, stodola zhořela, to je dnes k zlosti. Příslušné komisi nedalo námahu vypátrat příčinné souvislosti. Okolo zbrojnice růžová zahrada, v sedmých zásazích není už zmatek. Za Božku se dosud nenašla náhrada, zaměstnal ji totiž státní státek. Ahoj Jirko. Nazdar Mirku, já mám benzín, ty máš sirku. My to všechno podpálíme, my se pěkně ohřejem, u ohně si zatančíme, pak to vodou polejem. Zacvičí,
Tak. Tak, tady vidíte, že za pár vteřin interiér, za pár vteřin je v plamenech a u dopravní nehody, kde hoří auto, tak samozřejmě to jsou vteřiny času, které rozhodují. Tak, hasiči, vteřiny času, které rozhodují. Tak, hasiči z Dobrsberku dorazili ve spolupráci samozřejmě s našimi hasiči. Tady jsou z Červeného kříže, dávají první pomoc zraněným, kteří jsou v autě, druhém. Oni to mají na pohodu. Během půl minuty schůzí auto vevnitř úplně. Pokud prostě auto hoří, tak můžete toho člověka rychle dostat ven. Rakouští hasiči z Dobrsberku připravují všechno pro uhašení hořícího automobilu. Mezitím záchranka, tento okamžik jsou zástupci oblastního spolku Českého Červeného kříže. Vyproští samozřejmě zraněné osoby z automobilu číslo 2. Já se vrátím zpátky ještě k tomu hořícímu autu. Jestli jste se dívali na hodinky, tak stačilo 24 na to, aby ten interiér zhořel úplně komplet. A proto, když se stane, že přijete k nehodě, kde auto hoří, toho člověka musíte okamžitě dostat ven. Pokud to neuděláte, tak za minutu je pozdě. Ty látky toho interiéru jsou vysoce hořlavý a ten materiál prostě během chvilky veškerý zhoří. Tam nelze čekat na hasiče, na záchranku, tam toho člověka musíte vyprostit vy. Takže jak na to hoří, tak není čas na to. Tady zase vidíte fakci samozřejmě ty hydraulické nůžky, které se používají k tomu, aby se dostali k tomu řidiči nebo ke spolujezdci nebo ke komukoliv, kdo je samozřejmě v autě. Mezitím samozřejmě zdravotníci ošetří zraněného. Zazvoní telefon, když si se s tebou vále, tak promiň brouku, já už musím jít. Hasiči volaj, to je stroj našich válek, já za to nemůžu, někde chytil chlíp. Hasiči týhle voce, tak už to bejvá, hasiči týhle voce, přidej se, ač to ubejvá. Mají to hodně těžký a jejich ženský s nima taky věřte moc. Oni za to nemůžou, že jsou celou noc v akci. Oni za to nemůžou, že hasej celou noc. Has je náš, stoly plný piv. Has je náš, nech svoří tenhle chvíl. Nejlepší na týhle tý nebezpečný práci jsou denní tréninky, když prolejváme trubky, ale když jsme jednou za čas doopravdy v akci, nemáme strach, že bořej na pupky. Has je náš, stoly plný piv. Has je náš, teď schodí tenhle chvíl. Berou to do mě ze všech stran, uší cejtí, uší mám. Koncovky, hadice, čerpadla, stříkačky, dřív než jsme začali, už jsem byl na sračky. Has je náš, stoly plný piv. Has je náš, nech složí tenhle chlíp.
když chci se s tebou válet, tak promiň brouku, já už musím jít. Hasiči volaj, to je zdroj našich válek, já za to nemůžu, někde chytil chlík. Hasiči týhle obce, tak už to bývá. Hasiči týhle obce, přidej se. Has, kde máš stoly plný piv? Has, kde máš? Has, kde máš stoly plný piv? Has, kde máš? Neskoří ten nechlík. Has, kde máš stoly plný piv? Has, kde máš? Neskoří ten nechlík. Léta tam stá. Každýho znal, léta tam stál, stát bude dál, ten, kdo zná Jarošov, zná pivovar. Bílá pěna, láhev orosená, chmelový nektar já znám, jen jsem to zkusil.
startuje družstvo Jindřichova Hradce. Výsledný čas 40,44 pro Jindřichu Hradec. Startuje družstvo žen z Jindřichova Hradce. Ve středu 24. července došlo k požáru na skládce komunálního odpadu na Fedrpuši. Požár vznikl pravděpodobně samovznícením odskla, které v nadměrných teplotách funguje jako lupa. I hned po ohlášení vyjeli hasiči k zásahu se dvěma cisternami ze stanice Jindřichův Hradec. Jako posilové jednotky pak přijeli dobrovolní hasiči z Jindřichova Hradce, Nové Bystřice a Kunžaku. Pro dopravu vody na místo byla zřízena dálková doprava. Požár vypukl na povrchu
skládky, a to na ploše přibližně 20 x 10 metrů. Zásah hasičů trval necelé 4 hodiny a při hašení byla použita i dýchací technika kvůli unikajícím zplodinám. Určitě to bylo teda nepříjemné, protože zápach z toho odpadu, který tam v podstatě se skládkuje, tak je palčivý, nepříjemný, ale díky směru větru šel ten dým směrem na východ, to znamená na Hrudkov, na Otín, takže na ten Jindřichův Hradec to nemělo takový dopad a myslím si, že to nebylo určitě životu nebezpečné. Při požáru nevznikla majiteli žádná škoda a skládka je v plném provozu.